Ahoj, vítám vás v dalším videu o Japonsku. Dneska vás provedu několika nejznámějšími japonskými městy. V tomhle videu vám ukážu, co stojí za to vidět v Tokiu, Kjótu, Osace a Naře. Berte to jako takovou malou inspiraci, samozřejmě je v Japonsku ještě spousta dalších krásných míst, které já sama ani vidět nestihla. Někdy bych se tam ale ráda podívala znova, takže třeba za pár let natočím druhou část tohohle videa. Tak odebírej můj kanál, ať to neprošvihneš, co kdyby náhodou. Začneme samozřejmě hlavním městem, Tokiem. Tokio je neuvěřitelně rozlehlé město a myslím, že kdybyste tu byli 3 měsíce, tak máte pořád co dělat a kam chodit. Výhled na Tokio si můžete užít z Tokyo Skytree, nejvyšší věže na světě. Tokio má ale vysokých budov spoustu a často najdete i výhledy úplně zadarmo. Takže pokud nechcete platit, doporučuji třeba výhled z Metropolitan Government Building. V Tokiu samozřejmě nejsou jen moderní budovy, ale i historické chrámy. Tím nejstarším a nejpopulárnějším je chrám Sensoji v městské části Asakusa. Najdete tu sice davy lidí, ale celý chrámový komplex stojí za to vidět. Dalším zajímavým je třeba chrám Meiji. Skrývá se uprostřed zalesněného parku Yoyogi a u jeho vstupu jsou takovéhle dřevěné brány. Od Meiji už to pak nemáte daleko ke slavnému Shibuya Crossi. Tento známý obří přechod pro chodce je jedním z nejrušnějších na světě a můžete tu sledovat masy lidí přecházejících křižovatkou všemi směry. To množství lidí, co vidíte na videu, ještě nic není. Největší davy tu najdete večer, kdy jdou všichni z práce. Další zajímavou čtvrtí je Akihabara. Ta je plná budov s herními automaty a obchody s elektronikou a anime tématikou. Pak je tu samozřejmě taky spousta parků. Například Yoyogi, Shinjuku nebo třeba tenhle Sumida Park u řeky. Je jich tu ale mnohem víc. Parky stojí za návštěvu hlavně na jaře, kdy kvetou sakury. Můžete pak následovat příkladu místních a udělat si pod rozkvedlými stromy piknik. No a rozhodně byste taky neměli vynechat Odaibu. To je umělý ostrov v Tokijském zálivu, kam se dostanete, když přejedete vlakem Rainbow Bridge, neboli duhový most. Kromě různých atrakcí a nákupních center je odsud hezký výlet na Tokio a zmíněný most. Taky je tu písečná pláž, kde je ale zákaz koupání. No a najdete tu i sochu svobody. Ne, to jsem si nespletla města. Podobností s New Yorkem tu najdete víc. Nepřipomíná vám třeba tahle budova něco? Nasedněte na vlak Shinkansen a asi za 3 hodiny jste v Kjótu, dalším hodně populárním městě. Kjóto dřív bylo hlavním městem Japonska a je tady toho strašně moc k vidění. Začnu mým nejoblíbenějším místem snad v celém Japonsku, Fushimi Inari Taisha. Vsadím se, že fotku těchto oranžových bran už jste někde viděli. Patří totiž k nejnavštěvovanějším místům v Japonsku. Taky se objevily třeba ve filmu Geisha. Fushimi Inari je především svatyně, od které vede na kopec cesta lemovaná asi 10 000 branami Tory. Na každé z nich je název firmy nebo člověka, který danou bránu sponzoroval. Ale když neumíte číst japonské znaky, tak si klidně můžete představovat, že ten text má nějaký hlubší smysl. Brány si můžete projít až na vrchol, což vám zabere asi hodinu. Sice nahoře není žádný výhled, ale čím výš půjdete, tím méně lidí potkáte. Až nahoru totiž skoro nikdo nechodí. Jinak vám rozhodně doporučuji přijít sem v 7 ráno, jestli si chcete ty brány užít bez lidí. Když jsem odcházela okolo 9:30, u vchodu už byly neuvěřitelný davy a stály se fronty na fotku. Dalším hodně populárním místem je Arashiyama, konkrétně tenhle bambusový les. No tady ani v těch 7 ráno nebudete sami. Chodí se sem fotit nejen turisti, ale pořád tady probíhají nějaký fotoshooty a svatební focení. Každý tu musí mít fotku.
Když už sem ale půjdete, určitě si vyjděte až nahoru a užijte si tenhle výhled. Dole vedle bambusového lesa je zase vstup do zahrad chrámu Tenryuji, které jsou na seznamu UNESCO. Jinak pokud byste chtěli vidět mnohem autentičtější bambusové lesy, stačí se projít kdekoliv na okraji města. Kyoto je obklopeno kopci a přírodou. Ještě se ale na chvíli vrátím ke čtvrti Arashiyama. Skrývá toho totiž mnohem víc než jen bambusový les. Je tu třeba takovýhle opičí park. Připravte se ale na to, že jsou tady na jaře davy lidí. V Kyotu ale hlavně nesmíte vynechat chrámy. Je jich tu okolo 2000, takže je dost těžký si vybrat. Tady máte alespoň 3 z nich. Kiyomizu-dera, ze kterého je mimo jiné pěkný výhled na Kyoto. Cestou k němu taky možná narazíte na ten obří hřbitov. Další chrám je Kinkakuji, známý taky jako Zlatý pavilon. Pěkný je třeba i chrám Byodo-in, který je zobrazen na 10jenové minci. Pak se mi taky ještě moc líbila prohlídka hradu Nijo. Je to něco úplně jiného než třeba naše české hrady. Jestli budete mít čas, udělejte si procházku podél řeky Kamo. A nebo můžete ochutnat spoustu japonského jídla na trhu Nishiki. Osaka mi připadalo trochu jako takový menší Tokio. O dost menší. Centrum se dá v pohodě projít pěšky, případně na kole. Určitě tady toho ale není k vidění tolik jako v Tokiu nebo Kyotu. Nejnavštěvovanější atrakcí je rozhodně zdejší hrad. Asi se není čemu divit. Další zajímavostí je čtvrť Dotonbori. Ráda bych vám Dotonbori nějak popsala, ale to se asi spíš musí vidět. Výhled na celou Osaku pak uvidíte z Abe no Harukas, nejvyšší budovy v Japonsku. Buď si můžete zaplatit vstup až úplně nahoru, nebo si jen vyjet do poloviny a užít si výhled úplně zadarmo. Oblíbený je i výhled z Umeda Sky Building, ale tam jsem já nebyla. No a kdyby vás to zajímalo, tak v Osace mají i Universal Studios. Je to jedno ze 3 na světě, kde najdete atrakce ze světa Harryho Pottera. Ty další 2 jsou Florida a Hollywood. Nic jsem tam nenatáčela, tak tady máte aspoň pár fotek. No a nakonec ještě něco o Naře. Do Nary si můžete udělat jednodenní výlet z Kyoto nebo Osaky a je to město známé hlavně kvůli srnkám. Ty jsou totiž posvátné a chodí si tu všude, jak se jim zlíbí. Prodávají se tady pro něj speciální sušenky, kterými je můžete krmit. Měli byste si ale taky přečíst pravidla, co jsou všude na cedulích. Viděla jsem tady totiž tolik lidí, co jim dávalo lidský jídlo, nebo je provokovalo sušenkama jenom proto, aby si udělali hezkou fotku, že mi z toho bylo docela smutno. A nakonec se v Naře ani nezůstala celý den. Je tady ale obří Nara Park, kde jsou kromě srnek i různý chrámy. Dávejte si v Naře pozor, protože zatímco některé srnky jsou slušný a dokonce se vám ukloní, když jim dáváte sušenky, jiný jsou dost drzí a koušou. Tak to je ode mě zatím o Japonsku všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte mu prosím palec nahoru a klidně ho sdílejte dál.
Můžete se taky mrknout na moje předchozí video, kde mluvím o tom, proč jsem se zamilovala do Japonska. Tak čau!